Je tu únorové vydání magazínu Film Extra. Nejprestižnější událost roku a ne vše, co musíte vědět o letošních Oscarech. 30 zajímavostí o Marvelu s mega soutěží od Cerebrohelmu. Vyhrajte rajcovní dárky s filmem 50 odstínů šedi. Kontroverzní interview, víme, jak to bylo doopravdy. Mistr soundtracku Ennio Morricone míří do Prahy. Životy slavných a plakát filmu Big Eyes. K tomu ještě přes 20 kinopremiér a je tu magazín Film Extra. Vychází 30. ledna.